Tak lidi, jdem to zkusit na poprvé, co říkáte? Jdeme zkusit na poprvé, jo? Jdeme to zkusit na poprvé zvládnout. Něco mi říká, It'll take a while to get tady across, můžeme and projít, there's nowhere to shelter from arrows. přetočit na noc. Vítám tady u dalšího partu na YouTube. Tak nějak to chceme udělat na streamu na první pokus, ať už se to podaří nebo ne. Takže jdeme na poprvé teďka do toho tábora. Karapolo, děkuji ti moc za subíka. Jdeme na poprvé tady, jo, nic nevidíme. Já vím, že nic nevidíte, my taky nic nevidíme. Nikdo nic nevidí, jo, mimochodem. Jenom kumani všechno vidějí. Každopádně jdeme tady na poprvé do tábora. Ještě jsme tady skoro nikdy nebyli. Vůbec nevíme, kam jdeme. Ale kdybych tady někdy, čistě teoreticky, kdybych já tu hru hrál, třeba po 20. tak bych šel doprava. A handful of men could hold it for quite a while. Tak bych šel prostě doprava. Protože bych očekával, že tady po totální tmě, kde nic nevidíme, se dá projít doprava, plus minus 15 vteřin doprava. A najdeme, jako kdybych já dělal tu hru, tak tady dám vchod do nějakého baráku, řekněme. Tady no, a tady bych dal truhlu s oblečením, který jsem nikdy předtím nebyl. Jej, kománské oblečení, nečekaně. To si oblíkneme. A normálně, kdybych jako to nějak rozhodoval, tak bych dal bych jed do stanu. Doleva bych dal jed, teda upřímně. Kdybych se rozhodoval. Hej, trváš. Zkusil bych na něj vyřečnost, to může být. Hujos nom kel. On si s tím OK. Tady vlevo bych dal jet, ale tam bych to dal spad OK. Tady bych dal jet teda, jo, kdybych byl na jejich místě. Když se tam vykecává, jo. A teď, samozřejmě jsem tohle vůbec jako nečekal. A ten jed bych mohl použít k tomu, abych to pak otrávil. It's my own recipe. Hé te, várj csak egy kicsit. Mit keresel itt? Véletlenül kibújtál anyád szoknyája alul? Ott négy! Látjátok? Figyelj, nem nagy ügy. Ne szédd Jestli mi merre. co říkáš, že musím s tebou nosit zbraň nebo Itt louč? nem látod. Ajaj, ajajajajaj, ajajajajaj. Hol a disznaja? Ajajajajaj, dobrý večer. Ott négy! Well, you won't be shooting these arrows. I'd like to see you try shooting these now. Samozřejmě, tohle se mi nikdy nestalo. Tohle se mi nikdy už nestalo. Všimli si mě? Tohle se mi nikdy ještě nestalo. Já se tady blížíme k mentálku. Takže si dám tu louč. Ajajajajaj, tohle bolí. Itt nem látom. Megjött a mulatság. Sam si vem dláto. Nikde dláto.
Tak, provedli jsme sabotáž, otrávili jsme guláš a šípy jsme podpálili. Možná jsme neprohledali úplně jakoby celý ten tábor, takže až se budeme bavit s Rackem, tak nebudeme moct jako vybrat na výběr, jakože ze které strany zautočíme. To bylo v betě. Ale základ máme. Základ máme. Můžeme do mrhojedu. Jo, já jsem v boji. Tak. Zapaluju les? Tyjo, zase by začal hořet, ne celý les to bylo. Já jsem stále v boji, jo? No, překvapivě se nám na první pokus podařilo splnit tenhle úkol. Rozhodně nejsou 4 hodiny a rozhodně tam nejsem od 1. To rozhodně není vůbec jako možný. V podstatě na první pokus jsme to dali. A myslím si, že docela elegantně. No to, že to byl první pokus celkem elegantně, vůbec si na sebe nevšiml. No to si ze mě děláš. Dobrý. Trošku jsem si polámal hnáty, ale v pohodě. No tak tohle bylo... To bylo těsný. To bylo těsný. Jiný šemík. Tak. Jdem dojít do toho kempu. Doufám, že tam... koupíme nějaký heal, nevím jestli to půjde. Jako takhle do bitky jít nemůžu rozhodně, jo. Jestli jsem se... no, musím se vyhealovat. Nejsi hádry? Jo ty vole, já tam nemůžu vědět jako kumánec, co? Ježíš, no to by bylo strašný. No to by bylo strašný, kdyby tam věděl jako kumánec. Zapni dálkovou louči. Ježíš, ty by mě sundali, protože jsem oblečený jako kumánec. No to ne. Vstáváme. Mám důležitou zprávu. The Lord be praised. What brings you to me? I'm back from scouting, sir. Excellent. What have you found out? There aren't just bandits in the camp. There are Cumans too, quite a few of them. Cumans, you say? Where the hell did they come from? Could Sigismund have left them there after he raised Skalitz? This is looking more and more serious. It's mostly bandits in the camp. They're not villagers with pitchforks, but not regular soldiers either. No more than I expected. I have no fear of them, but underestimating the enemy can be fatal. I tried to count them.
And how many of them are there? Bear in mind I'm relying on what you say. We'll have to call for reinforcements, and that's no simple matter. Every man that comes with us will be lacking somewhere else. And I don't want bandits pillaging some other town because there's no one left to mount a defense. Tohle je zajímavý, jo. Jestli jako... Já řeknu, že jich je tam hodně, my tam pošleme mega armádu, vyhrajeme to, a pak někdy se stane nějaký průser, jo. No málo jich tam není, podle mě, jo. A hodně taky ne, takže úplně málo jich tam není asi. There's quite a few of them there. Perdition. We'll definitely need reinforcements. I think the Talmberg men should suffice. I don't like leaving the castle unprotected, but there's no other option. There's an overgrown, ruined village in the woods where they're dug in. That sounds like Pribyslavitz. It used to belong to Sir Divish before Havelmedic attacked and torched it, and then imprisoned Divish. Been left abandoned ever since. I was hoping they wouldn't be so organized. Earthworks and fortifications. That's quite a different matter from routing some rabble out of the woods. I took a look at their arms and armour. They're not a proper army, but they're equipped quite well. What about archers? There's a few of them, and they're positioned well. If we charge them head on, they'll probably do us a lot of damage. I don't like the sound of that. It complicates the situation. Dealing with them before the battle would be the best option. A k čemu klasik, můj save? That's about all I saw, sir. I didn't notice anything else. Myslíš, že jsem That's all podpalil right. málo těch šípů? Did you manage any sabotage while you were there, as I asked you? I managed to destroy some of their arrow supplies, so they'll have less ammunition. Well done. That's just what we need. I managed to slip poison to a few of them. They should be too sick to fight. You're as cunning as a fox. We need more like you. That's all, sir. Don't worry, Henry. You've proven yourself an excellent spy. I need you to go to Sir Divish in Talmberg and tell him to send Captain Robard and his men to our aid. There's not enough of us here in the camp. You can rely on me, sir. What should I tell him? Tell him to take all his men. Leave only the bare minimum at the castle and march to Pribyslavitz. I'll take everyone but for 1 or 2 sentries. Hopefully together we'll have enough men to defeat them. All right, I'll get going. And be quick. We've no time to spare. God be with you. Mám otrávit kotlík. A tohle jsem měl našetřený na tvrdý alkoholač. Díky za záchranu života a hlavně jater. Děkuji za to, díky moc. Díky za tím neznajít. Úkol nesplněn. Takže jsem asi nepodpálil všechny šípy, ne? Tady bych asi neměl krást, ne? To nevadí, ale na první pokus to bylo celkem dobrý, ne? Takže jdeme do Bčka. Tam bychom se potřebovali nějak healnout teda. Což nevím, jestli mám čas jako vlastně. Ne, po druhý to dělat nebudeme. Na první pokus, na první dobrou to stačilo. Na první dobrou to stačilo. Opakovat nebudeme. To dělají, prostě lamy. Díky Lipo, díky zase za bity, děkuji moc. Tak, jdem za Detainem. God be with you, lad. What can I do for you? God save, my lord. I hope things are peaceful in your fiefdom. Peace? Peace is rare in these times. But right now I'm more troubled by politics than warfare. What's wrong? The monastery stalled the purchase of stone and everything connected to the building project. And now I find out it's because of the quality of the stone blocks.
Or so they say. I don't believe a word of it. It looks like profiteering to me. What do they say is wrong with the stone? Supposedly, there was an accident when one of the stone blocks broke loose, fell, and killed someone. But the quarrymaster swears by all the saints it isn't possible. He says he sends only the best stone, and I believe him. He's reliable and an experienced quarryman. Profiteering? What's the monastery trying to accomplish? To lower the price. What else? We've already given them a fair price, and they still delay with payment. Or worse. Worse? You mean they'll stop paying completely? You could put it that way. They're looking for an excuse to back out of the contract and find another quarry where they'll be able to secure a more favorable deal. And is anyone dealing with the problem? Well, my chamberlain is in charge of it, as always. But all he's done is send them a letter. He says putting more pressure on the monastery could provoke them. Those are his words. So there's nothing else that can be done? I don't know. I've been thinking about taking a more direct approach. But I expect the Chamberlain won't even hear of it. He'll just keep on sending them polite letters and hoping that does the trick. I could help with this. Do you think this is a job for you? You aren't even in my service. I do serve Sir Radzig. He knows he can rely on me when he needs me, and I've never let him down. This is true. So do you want to go to Sasol and ask about the stone? Yes, I'll do it. Good. I'd like you to ask about the stone and keep your ears open. See if they aren't talking about another quarry. I'll do my best. Hopefully they'll talk to me. They will. You ride in my name, so don't forget to remind them of it. Splnila hra na 100% moje očekávání, nebo tě něčím zklamala? Samozřejmě mě to zklamalo nějaké určité věci. Kdybych řekl, jestli mi to splnilo očekávání nebo ne, tak 100% ano, splnilo. Jestli bych tam našel desítky zlepšení a bugů a věci, které bych tam předělal a udělal líp, ano. Ale neovlivní to moje očekávání, neovlivnilo nijak, prostě říkám si, jako bylo by to super, kdyby tak bylo. Greetings. Ale What business očekávání nebylo zklamané. Sir Radzig sent me with an important message. He asked for reinforcements. Ten He inventář. needs more men? What's going on? The bandits and Cumans have set up camp in Pribyslavitz. They're preparing for something. Sir Radzig wants to mount an assault on them, but he doesn't have enough men. Hang on. Easy now. From the beginning. What happened? I managed to track down the camp of the bandits who raided Neuhof. But it's not just a gang of brigands, more like a small army in a fortified encampment. I don't know what they're up to, but I'm sure they're getting ready for something, and Sir Radzig wants to destroy them before they get a chance. So it's worse than I thought. Sežralky byl. But Sir Radzig is right. We should do something about them before it's too late. I'll send my soldiers. Sir Radzig said to take all your men and leave only a minimum guard at the castle. What? Everyone? There really are a lot of them, Sir Divish. He's leaving the camp almost empty too. We're to go and join his people in Pribyslavitz and mount an assault together. All right then. Sir Radzig knows what he's doing. I'll muster the men and send them with Captain Robard in command. Would you lead my men there right now? I'll have to quickly get ready first. All right, but don't keep us waiting. Měl bych se asi trošku vyhealovat. Nebo si to lehce vyhealovat. Doufám, že to nebude problém. To není final battle, to je nějaký jako mini battle. Ale je to battle teďka, jako velké, mělo by tam být to. Mělo by tam být jako hodně vojáků válčit.
Cipajzy nejde porovnat věci v inventáři. To, co kluci říkali, že to má je v závorce, to není porovnání, to je... Když je item nějakým způsobem poškozený, tak ti to ukazuje v závorce jako minus nebo plus, když je třeba boostle něčím. Ale nejedná se o toto. Henry, I'm glad you came. Vypadá jako Neil Patrick Harris, ne? Vidíte tam? Good day, Henry. Tak, a chtěl by to narychlo střelit věci. Vyprázdnit si inventář. A s Terkou asi půjdeme potom po tom fightu, asi bychom neměli zdržovat, nevím, jestli to nějak neovlivní třeba, God be with you. To mě zajímalo, ale když jsme je otrávili, tak už teďka budou v pohodě, ne? Nebo jako když zautočím část ten další den. Can we trade? If you've got the coin. Takže střelíme věci. On těch moc peněz stále nemá, jako no, ale... Ano, Tereze žije. Tak, bude tohle na YouTube? Ano, bude kompletně na YouTube. Se nemusíš bát. Tak, musíme od něj něco vykoupit. Meč, luk, šíp, podkoní a žák. To může být nějaká... Ne, to je jenom kniha, to se nedá naučit podle mě, to je jenom to. To se nedá naučit. On tady nic neprodává. Já nemám, pak klíče můžeme koupit. Jako neprodává nic, co by se nám jako hodilo, ne? To je na nic. Tak, ale možná ji můžu přečíst, aby mi to jako zvedl třeba ten skill a... Čistě teoreticky ty rukavice můžou být nějaký jako... minimálně nejsou rozbitý, no. No tak jo. Sejmovici nemá právě tady ten borec. Trošku vysmlouvám. Já se bojím, že se oni jako, že ta otrava jídla mě přejde, tak bych radši vyrazil co nejdříve, víš? Aye, for that amount I can be persuaded. OK, Fukno. Cože? Jo, on to hnedka souhlasil. Nice. Tady máme knihu. Vezmeme oblečení z koně. Vezmeme určitě biják. Vezmeme meč. Štít. A oblečení. Kukla. Prošívané. Černé. Rukavice mám, ne? Koupil jsem je, myslím. Prsten, slav. No a ty věci budu muset prodat potom. Proč jsem mu dal víc? Jo, takhle, já mu dal víc, jo. Aha, no tak to jsem mental. Počkej, on doplácel, ne? On doplácel. Já myslím, že on mi dal víc právě. No tak to jsem asi... Nebyl jsem dobrý vyjednávač, jestli jsem se nedával pozor. Tak, jdem se oblíknout. OK, to jsem měl navíc. Tak tahle je lepší. Tak. Tak. Jsem těžký. Vrátíme něco na koně. Tohle. A ten štít si nasadíme. Ten má útok, ten je lepší. Tohle je sračka. Tohle to
si nasadíme, a meč si můžeme pak nasadit. Dobrý, tak, já jsem připravený. A asi bych neotál, já nevím, jestli ta hra je schopná nějakým způsobem... God be with you, Henry. Greetings, Henry. Počkej, kde je? Že třeba oni se jako pak jako z toho vyspějí nebo tak, takže nebudeme otálet. What business have you? Tak jdeme na to. I'm ready. May God be with you in battle. Podívej si místo, můžeš lutovat? Tyva, to mě nenapadlo, tyva. To mě nenapadlo, jsem vol. Ajajaj, to mě vůbec nenapadlo, že vlastně tam budu hodně lootit po té bitvě. I'm glad to see you, Captain Robart. I hope Henry's explained everything to you. He did, but I find it hard to believe. Who could possibly put together such a significant military force, and right under our noses? We'll just have to find out, but I don't think we will until after a battle. If we don't deal with them now, who knows what they'll be capable of in a week or two. I agree entirely, my lord. What's the plan? Right, lad. We're almost at the place you described. Now we'll have to advance cautiously. I need you to tell me how it looks around the camp, so I can decide which side to lead the attack from. Sir, that's a big responsibility. I don't think I should... I asked you a question, boy. You've been there and seen everything, so speak up. There are 3 ways to get in. Directly along the straight path to the camp, the long way round through the woods and over an old weir, or by a narrow bridge over a deep ditch. Let's start with the direct route. That sounds like the easiest approach. How does it look there? That path leads round their battlements. It's fortified and patrolled. The chances are they'd shower us with arrows on the way. It's a good thing you're here, Henry. We'll have to try another way then. What about the approach through the woods and the weir? I don't like the idea of marching such a long way over rough ground, but if it's the better option... It's a long way through the woods, and there are patrols there as well. They'll call the alarm before we reach the camp. I thought so. What about the last approach, over the bridge? It's a bit narrow for my liking. It's narrow, all right, but once we get over, we can quickly occupy the best ground for a battle. We only have to take down a few archers. The battleground sounds inviting, but that bridge and the archers, it's not an easy decision. Each option has its pros and cons. Well, I try to answer to the best of my ability, sir. And you'll be suitably rewarded for your efforts. From what you say, the route over the bridge is the best option. If we're fast, we'll have the advantage. With the help of God, we'll win this day. V Betě jsem mohl jako doporučit, co půjdeme, a očividně Borec to je rozhodovat. We'll approach from the south and storm them over the bridge. Form up. Forward march. Wow, taková armáda. Ty zástupy. Jo, dobrý, už jsem spawnil. Možná bych si měl snad lepší šípy, jo. To the bridge, quickly! Get to the other side, as many of you as possible, and hold your position there! Some of you take the left flank. We'll attack in 2 places at once. Arrows! Shields overhead! Máme jednoho útočníka. Tak to byl hodně slabý šip, kámo, to bylo hodně slabý šip. Cože? Takovýho lootu. Kevin budák. Surprise is on our side! Charge them! Forward, march! A jak to se trefil? Nevím.
svýho? To asi nefunguje, no, musím zabojovat. Velké bitky vlastně jako nefunguje, protože prostě ta hra je dělaný jako 1v1, ale docela je klátíme teda. Protože nám jsou nějakou halopatno. Ale vyzkoušíme si to, jo. Tohle. Move that wagon! Aha. Už stačilo mít vojáků, no někdo přijde řekl, že jsem to právě pokazil, že jsme potřebovali víc vojáků, tak... Alright, man! The way's clear! Up and at them! Jdem naplácat. Jo. Deal with those archers before we're all shot! Jaj, to bolelo. Ty krávo, takový. Dobře. Takovýho lootu. Deal with those archers before we're all shot! Take down those archers, quickly! Jenom já je mám sundat, jo. Tak to je bylo hodně lucky shot. Souboje tady trošku haprujou, no, takhle. Na druhou stranu, pokud jakoby hra mě poslala bojovat na tohoto malém ústupku 1 ve 2, tomu nerozumím, jakoby. Ta hra ví, hráči vědí, že to je jejich slabina a posílají mě bojovat na tomto mostu 1 ve 2. Proč jako schválně jako hráče zahánět do situace, kdy vlastně bojuješ a vypadá to retardovaně? Proč ten boj nemohl být prostě postavený na jiném místě, jako no? Nemají helmu, no. Nevím, které je mimo. No. To prostě hra není moc stavené, no. Jsi měl zabít lukem, jakože s dvěma... Tak to nedává smysl, proč byste přestřeloval s cestičníkem, jako s dvěma. Nebo tam tak tam neměli dávat jako cestičku nahoru. Mě to úplně jako táhlo nahoru, dávalo mi to smysl, že prostě lučišníky vyraštují.
Teď se mi jen bodám a bohatě mi to stačí, no. Jej. Ty kráva, jak ho sundal? A ještě do něj kopnul? What the hell? Defend this fucking hill! Not one step! Regroup and repel the attack. Těka ten dostal do oka. Jaj. Ještě nám trošku krvácet. Jako kluci by mohli trošku pomáhat. Nice, nice. Stand your ground, you dogs! Drive them back! Měl hodně velký make-up teda. Že jsem měl nutit, že se pak despawnujou. Aha. I will cleave you in two, you bastard. You tried before, and yet here I am. What? Who the hell are you? You don't remember me? I remember you, though. Now, where's my fucking sword? What the fuck are you on about? What sword? Hang on. You're the... Fuck me. I thought we left you to the crows. Tough little fucker, eh? What did you do with my sword? Judging by our last encounter, I'd say you made a big mistake coming here. Where's my fucking sword? But then again, maybe you've had some practice. I hope so. Because last time was too easy. Jo, bez životu, no. Tak to já tady udělám hodně, no. Dám si tady možná maximálně vinkot, jo. A tak jabko si dám, ne? Kdyby mi vyhladovilo. Zajíme to klobáskou. Ještě jednou uzenou. To jsem přehnal. Jo. Ty vole, já tam už schoval. Dobrý. Yo! No! Co to bylo? Výborně, jsem omylem... jsem omylem rozbil tady... Sorry. Takže já mám jakoby vloženou webku takhle, abych mohl natáčet na YouTube. A když jezdím myší, tak mi to prostě vždycky nějak divně reaguje. Jako po takovém fightu prostě nemám životy, abych bojoval. A ten dostal dobře do hlavy. Do piči! Já fakt mám porazit, jo. No to si děláš legraci, tak to v té bitvě teda vůbec nemá cenu bojovat, tyjo, aby mi zůstaly HPčka, jako jo.
tohle bude těžké. No, pěknu takhle do ksichtu, dvakrát. Okay. Jo. Tak kolik máte času? Kolik máte času, lidi? Musím prostě dát jednu čelovku, no. Jdeme boda do hlavy a on to eventuálně... Aha. Vyjíždím myš, to je někam vždycky. Musím přes proti úder teď. Tak to bude na dlouho, no. To byla ale dobrá. Já prostě nemám tolik staminy, no. Hej, ale tohle mě už... To je blbý prostě ovládání myši, jako jo, na tom... v PC verzi. Tam prostě myš při tom boji si dělá, co chce, mi přijde, jako tam to je nějaký divný prostě. Jasně. God damn! Aha, tohle ho bolelo. Taky. Ty vole. Mě umlátí normálně, ona nemusí bojovat, mě prostě umlátí. Ty vole, on mě prostě umlátí. Quitting. Jak quitting? Bojujeme. Já vím, že tabem se lokuje a unlockuje. Já vím. Teda unlockuje, chodí. Teda unlockuje. A potom se chodí. Jaj. Tak to mě ubodal. Zase ta webka. No, problém je v tom, když já bojuju, že já hraju v okně a plus mám tady webku. Takže když na někoho loklej, tak jakoby já natáčím, navádím myši, ze které chceme utočit, ale tam je neviditelná myš, která v pozadí někam kliká. A občas se stane, že ta myš jako vyjde z obrazovky a já kliknu pryč, jsem pryč ze hry, anebo kliknu na webku a ta webka začne tahat. Když dám full screen, tak blbne shadowplay, já nemůžu dát ve full screenu, blbne shadowplay, protože když dám full screen, tak mi klesají FPS kvůli shadowplay, nevím co to je prostě. Je to trošičku bugly, no. Takže podle mě, jako opravdu až na střelení lukem, tak vlastně vyplatí se hrát na gamepadu, no. No jistě. Zkusíme prostě přes proti údery. Aha, vstávej. Indro! Prosím ta... To jsem podle mě teda dál, ale okej.
to vidíte ve full screenu v klidu. No jako, to jsem rád, ale takhle ten natáčí shadowplay. A co když to uděláme takhle? Dobře, já. Takhle to bylo. Not bad for a peasant brat. It's not over yet, you scum. Now where's my sword? What have you done with it? Talk, you bastard! I'll see you in hell. Tell me, do you hear me? Tell me what you've done with it! I'd say you're flogging a dead horse there. You took him down. On your own. Well done. Nice work. You surprised me. He was a mountain of a man. He was the one who attacked Neuhoff. And stole your sword, sir. The thought did cross my mind. What did he tell you? If we'd taken him alive, the executioner might have gotten more out of him. Oh well, these things happen in the heat of battle. Anyway, we found a trunk full of coin down below. Someone was paying this gang very well. And there were some of Sigismund's barbarians among them. I don't think we've seen the last of this. Whoever engineered it was highly placed. They won't give up after one defeat. This louse was just a pawn. I'm afraid you're right, sir. Well, lad, we live to fight another day, eh? That's the fear leaving you, lad. Let it go. Now, put it all behind you. A decent Christian shouldn't dwell on such horrors. I beg to differ, sir. I never want to forget this. The time has come for those whoresons to pay for what they did to us. You're right, my boy. But first, we all need some rest. We'll meet later in the upper castle in Ratte and then decide what to do next. But come what may, you did a good job today. I will make you pay for this. It's time for the next part of our plan. Give the word. Yes, sir. No, problém je, že jsem nevyloutil během toho fightu, no. Ne, že bych měl ty věci kam dávat. Teda. Já potřebuji nutně vyupgradeovat a je. Má to fakt všechno vyresetovaný. Za první musím začít používat ty svoje truhly, jo. Což je
Takže možná ona, ne? To je ta moje trouhla. Pardon, ježišmarja. Kde tu jsem? Tamberg. Takže za prvý bych měl začít nechávat svoje věci do truhel, abych netahal všechno jak idiot a koupit koni lepší pouch. Tak, blbý je, že jsem tohle nevylutil absolutně nějak. Což je prostě problém. Jdi do sálu Horního hradu, tam to může být zajímavý. Co to je? To je ono. Tak tam skočíme, ať se podíváme, co se to, jak se ten příběh rozvine, jo. A pak skočíme za Tereskou. Nebo můžu chcete jít rovnou za Tereskou? Chcete jít rovnou za Tereskou? Tam stejně nedostanu žádný ty věci. Tak jo, tak jdeme za tu Teresku, já vím, že chcete, budu už na ně natěšený další dobu. Jdeme udělat terku. Věci, to nevadí, já to můžu táhat i s terkou. Jo, něco dostaneš. Tak jo. Tak. Červená. I've brought you some. Oh, Hal. Is this... You really mustn't bring... Don't you want to do something together again? I can't now. Come back in the evening, will you? How about now? Fancy a walk to the town? I can't now. To je neuvěřitelná prostě. To je prostě... Ta je prostě většině nespokojená. Se možná vyplatí dávat o 1 hodinu dál, protože ta poslední hodina je pomalá, jak to dojíždí. Se možná vyplatí dávat o 1 hodinu dál a pak to escapenout. I've brought you something. What are you playing at, Hal? Are you trying to get me drunk enough to have your way with me? I feel quite hungry. How about now? Fancy a walk to the town? It's late now, but come by earlier tomorrow. Ty vole! I could do with a bite to eat. To si ze mě děláš legraci, ne? A kde vlastně spím? Tak. Večer neznamená v 9? No jako pro mě jako večer je jako 10. večer. No to je super, no. No a půjde se mnou ráno aspoň. Dej Diku, já to jsem dával, ona řekla, že jako co mi to dáváš, to jako není úplně dar pro ženu.
Go away, leave me alone. Neuvěřitelné. Neuvěřitelné. Asi je hodím něco do kotlíku. Jako myslím do jídla. Tak. How about now? Fancy a walk to the town? That sounds wonderful. Everyone says the Broken Wheel Tavern is the fun place to be in the evening. I want you to take me there. Have you ever been to a tavern? Me and my father used to stop at the tavern in the glade when he was taking the flour into town, but he never wanted to take me inside. What do you think, Hal? Shall we go? Teď to nejde. And just where might that be? Just above the upper gate, a little before you reach Hraju. Well, I don't see why not. But you'll have to try some ale while you're there. I will, I promise. Let's be going then. What are you doing? Be a bit more careful. Já se radši rovnou najím, jo. Já nemůžu jíst? Aha. Děkuji, lásko. Tak si dám aspoň jablko. A preclí. Ne, tenhle! Ten je zkažený. A i ten salám je pryč. Tohle taky pryč. Tohle je v pohodě. No, trošku jsem s ním dodržel. Go to taverns a lot, do you? Sometimes. If I want a proper meal, I have to. You wouldn't want to eat the stuff I cook. That's true. I haven't forgotten that bet you made back in Skalitz that time. Don't talk about those oat cakes. Fritz's belly heaves at the very mention, even now. And that's where you go to woo wenches, is it? Yeah, naturally. The taverns and baths are where the best ones gather. You lout. There's no need to take it the wrong way. I'm not taking it any way at all. It's all right. I'm only joking. I don't go picking up women in taverns. I prefer a different sort. What sort might that be? All mouth and green eyes. You're such a... Come on then. Nitičky od vary dej. So, here we are. To je v pohodě. To zvládne sama. Should we order something? Yes, definitely. Service. Ah, a pair of lovebirds. What would you like to order? Is it all right? It's excellent. This ale, there's no better in the province. You know what? What? What are you doing? Oh, no. Oh, but really? Yes. Oh, come on, be brave. No, I've never... Hand on my hip. I don't even know how. And off we go. But really, I don't know how. You're doing just fine. All right. Oh, it's... All right. It's fine. All right. Oh, very nice. Not so bad. You wore me out. And you said you couldn't dance. How about a dance with a real man? How about you leave me alone and bother someone else? Oh, come on. It's a crime to waste a body like that on a scrawny boy like him. You got tits like a cow in calf. That's it. I like a woman to fight before I fuck her. You'll pay for that, boy.
You asked for it. Now, cow! Ah! Aha, to je nějaký najetej. Zase vepřete, jo, zase mi nedělá tam ještě, jo. Dobrý. My hero. Does it hurt? You should worry about the other fella. I'm fine. Ow! Of course you are. That's why you wince every time I touch you. You saw him off, though. He wasn't feeling so playful after you'd finished with him. That tickles. Baby. So, you'll probably be fine. But try to give your hands some rest. Don't go lifting anything too heavy. Thank you. Can I take you home? You never give up. Are you sure you don't need a bit more rest? I can find my own way home. I'll manage those few extra steps. Come on then, hero. I'll give you this. Nights out with you might be painful, but they're never boring. I do my best. Well, you should go in before Peshek starts fretting. Pešek není doma. Oh. Co stalo se Štěpánkou? No snad jsem mi udělal dítě. What the hell? How about another little outing with me? You never give up, do you? That would be great. Zapadnu, no. I feel quite hungry. Dobře. Šla za jiným. Dobře, no. OK, hele, my potřebujeme přespat. A jít se zbavit věcí, jo. Protože už to začíná... Ty mě sledou ty itemy lidi, jo. V tom fightu takových věcí tam bylo naházeno. Takových věcí. Vezmeme ten důvod, proč poslední hodina je zpomalená. Pak všechno oprav a umí se vlázník, ať se jde na cokoliv. Jsi před rande. Kde jsou ty lázně? Tady jsou vlastně lázně, ne? Tady vpravo? Ne? Ups, pardon. A tamhle.
by si mohla 30. minutu? Možná. Ten kuň tam stál celou noc. God be with you. Očividně ještě nemají otevřeno. Tady. Ladislave, děkuji ti. Holy shit, Ladislave. Obrovského saba. I'd like to make use of the bathhouse's services. So, what are you interested in? Díky ti, Ladislave. Děkuji. I've heard you have nice girls here. But of course. Money first, though. Fine. Here it is. I'm sure you'll be extremely satisfied. Poctivě umytá. Vydrhnul jsem. Welcome, Henry. Oh, watch where you go. What are you doing? Tak. Tyhle holky je nehledám. Tak. Trestající kámen? Jo, to je ten kámen, jak on říkal. To je kde? To je tady. Ne, tomu to musím odníst. A trestající kámen je někde... Tady ten klášter! Proč jsem si myslel, že je... Jo, já myslím, že to je to... Jo, počkej, to je on. To je on, dobrý. Tak tam bychom měli jet, protože tady za A můžeme podle mě opravit nějaké oblečení a tady ty věci za A. Můžeme tam prodat ty věci za B. A pak rovnou půjdeme do kláštera, tam jsou podle mě 2 questy, takže to je ta naše cesta. Ale než tam pojedeme plnit tyhle ty věci, tak asi bychom měli zajít dokecat s tím Rackem, protože to asi ještě není nějaký jakoby quest ve smyslu, že už to musím mít plnit, ale vznikne tam nějaký zadání nového questu, takže to otevřeme, třeba to tam bude taky směrem na ten klášter. Takže jdeme za Rackem. Našel si poklad. Něco jsem našel, to byla nějaká ta lumpová, byly tam nějaký hrací kostky a něco ještě. Kiki, že vystřelena mapa Kingdom Come. To se těžko říká, no. Možná Horizon Zero Dawn. Těžko říct. My lord, I'm afraid you were right when you said these hostilities wouldn't end at Pribehovou. That comes as no surprise. What has happened? My men reported 2 more attacks today. Ah, Henry. I'm glad you're here. It seems like we'll have another task for you. Come and join us. My lord. Greetings, lad. The bandits raided a few remote hamlets, but that's the least of our worries. They also attacked Merhoyed, and that's a much more serious matter. Merhoyed? Matthias is working there. They attacked right after the battle in Pribehovou. Bastards were probably trying to prove they're still strong. But there's a silver lining. The villagers held them off, and they even took 1 captive. He's wounded, but
we can still interrogate him. Your Graces, I hope I'm not intruding. On the contrary, Master Tobias. Unlike Bernard, you are the bearer of good tidings. Or so I gather from the coin you carry. Tell me, how many groschen did we find in Pribyslavitz? My lord, I'm sorry, but my news is no better than Captain Bernard's. These coins are very good. That is to say, well-made facsimiles, as we call them. What? I don't give a fuck what you call them. I want to know what they're fucking worth. That's just it, sir. They're worth nothing. Are you saying what I think you're saying, Master Tobias? This here is just a pile of copper. Kurva! Fuck! Plated with silver, so it's still of some worth. Kurva! Fuck! Is it a lot of work to make such counterfeits, Master Tobias? I should say so, sir. Highly demanding work. Especially to make such plausible forgeries. They would need a well-hidden foundry, several craftsmen, and a source of material. But they could just be brought in from somewhere else, could they not? Well, they could, but then again, the silver mines are nearby, and these groschen seem freshly minted, so... So we are facing a foe who has almost limitless sources of coin. That's all we need. Dopredel. Well, gentlemen, it's clear what we have to do. Interrogate that captive bandit, find out their numbers, and promptly cut off their supply of money. Otherwise, they'll soon have another encampment. If they haven't already. I doubt it, sir. Merhoyed wouldn't have been able to hold them off if they did. Well, lad, I said we'd have work for you, but it never crossed my mind there would be this much. You've already proved your worth as an investigator, so I'm putting my faith in you again. Go to Merhoyed and question that captive. Find out where those brigands are hiding, how many there are, and what they're planning. And while you're at it, see if you can find some clues as to where this counterfeit coin is coming from. Very well, sir. Good luck. We're counting on you. All of us. Come report to me as soon as you know anything. I'll be at the lookout point near Talmberg. Když jsi na takový fajnový oblečení a z nějakého toho, nějakého tuláka vstal na silnici, tak chtěl jsem mnou jako zafajtit, chtěl jsem mnou jako zabojovat. Dobrý. Tak. Co se tam děje vedle? Sežeň knihu. A tohle je zajímavé, to je vedlejší úkol. A patikář řekl, že potřebuje sehnat něco, co mrtvému patřilo, a hlavně jednu starou zaříkávací knihu. S touto není jen tak, protože je zakázané ji číst a ji vlastnit. Kniha se jmenuje Necronomicon. Jedná se o jednu z Libry Prohibity, tedy zakázanou knihu, která by měla být nalezení v klášterní knihovně, ale na to, aby že tam dali dobrovolně, mohu zapomenout, musím se krást. Což znamená, že teda, když mi ta mapka ukazuje sem, to znamená, že musím asi ji ukradnout tady v tom klášteře. To je počítám jediný, ne, tady. On se dá na oblečení ve hře. No. Nebo co? Tak. No, jedeme sem. Jo, ještě jste chtěli vykládat tu zbrojnici. A v rámci jeho hlavního úkolu... To je kde? To je co? Počkej, ještě dostávám vypatry, kde budou falešní peníze. V rámci úkolu to je vlastně tady Merhoydy, to je jasný. A to patří k tomu. Blbě, že jsme ještě nesplnil úkol Přítel v nouzi, ale prostě ptám se každýho a nikdo nemá práci, no. Dobře, hele, jdeme teda vykládat tu zbrojnici, o které tady už celkem dlouho mluví. Potřebujeme trošičku nalevelit plížení.
A to jako naléhavě, potřebujeme nalevlit plížení obecně. A to je tady. Což úplně nevím, čím se vlastně levlí. Asi se musím plížit. A v rámci vlastnosti máme tady nějaký bodík navíc, který můžeme do něčeho dát. A můžeme je dát do... S nízkou reputací získáváš bonus na sílu, anebo obvazy jsou účinnější. A perk odemíká nejpokročilejší možnosti v dialozích spojených s léčením. Místní hrdina. Pokud tvoje reputace je vysoká, získáváš bonus, jasně. A zvyší úroveň čtení o 3, ale bojovost poklesnou o 1. To bych úplně nedělal, taky to mám jako nízko. Dáme to první pomoc, třeba nějak jako pomůže v questech, asi. A to je jedna věc. Máme tady něco do síly. Můžu. Nošení mrtvých, jasně, nestojí staminu. Při zaklesnutí v souboji máš větší šanci. Když v boji narazíš sprintem do protivníka, můžeš ho tím zranit. Tohle je zajímavý. Větší šance, že udarím do hlavy omráčím. Uneseš o 20 liber více, to bych měl dát. A nebo větší poškození, ale stojí to víc staminy. Dáme tam meska, protože nejsem schopen nosit věci. V rámci obratnosti nám tu zůstávají ty stejné věci. Ale možná si něco aktivuju. Tohle už mám, že jo? Jako pírko. Klidně. Poslední dobou často padám teda. A to ne, v PUBG bude v sobotu klasicky. A tady máme sečné zbraně. A to jsou nějaký komba. Zkusíme tohle. Dovednosti čtení. A při prvním pohledu na každou frézku, sochu, kříž nebo boží muka se zvýší charisma. Interesting. Jako se člověk působíš lépe a dostáváš bonus na výřečnost při komunikaci se strážemi. Taky zajímavé, ale moc se strážemi moc nekomunikuju už. A líbí se mi ta charisma. To si tam dám. A jezdectví. Mince plaší, běhá rychle, když je zraněný. A tohle. Tak dáme tohle. Tak. To bychom měli. Udržba. S čerstvě vypraným oblečením máš na jeden den o 1 vyšší charisma. Pokud nasadíš vlastnoručně upravené boty, sprinti budou ubírat méně staminy. Dáme si tu charismu. Tak. Už se zdíval na lobby na PGL. A zítra se hraje PGL, nebo kdy? Ukáž to omračení, že můžete pro jinou zbraň. Boj. Omračení je... Krátký meč. Já mám asi dlouhý meč, co? Šavle, tesák, šavle, jasně. A jízvitel, to je pro dlouhý meč. Tak tohle můžu používat. Seknutí a pak 2krát bodnutí. To bodání mi celkem jako funguje, no. A kdy se to hraje, Peťa? Tak. Tak. V rámci questu lidi my teďka půjdeme se zbavit do našich veškerých přebytečností a půjdeme do Sázavy. Jdeme prodat všechny ty věci, nakoupit věci, opravit věci a pak se vydáme nahoru do klášteře, takže v příštím díle na YouTube se uvidíme tam.